Já Marku, já vás vítám u mého dalšího videa. A jak už jsem říkal vlastně v tom předešlém videu, nebo já jsem to vlastně chtěl natáčet předešlém videu, ale jsem tam odemkla vlastně škola a kutbol, takže dneska to bude středa. Se sandbox módu schválně, jestli jakoby překonám svůj nejlepší čas. Já si myslím, že asi určitě. To fajn, ale to objevil, a kdyby nikdo mi nenapsal, tak to bylo jakoby reklama, ale ještě dnes nějak objevila, tak už zase zmizela, nebo to fajn, nechápu. To je sprint. Jsem sprinter, tyjo, ale asi a jako moc to dobrý ne, když dokážu vytěžet jenom jednou za minutu 3 sekundy, takže jako no, to je fakt to nejlepší místo, kam jsem chtěl. Ještě kdyby mě to aspoň dalo, že jo, tady do té místnosti. A zjistil jsem, že těch pytlíků, ono je tam asi 30. Jedna nebo asi jo. Možná i víc, já jsem tady minule našel 31. Hádám, že jsem asi nepřehlídnu teda doopravdy. Já tady se nahoře vždycky zapomenu, já nevím proč. A 3,48, kámo, tak to je jakože dost málo teda, no. Tak to, ale tak já dám míň, že jo, protože já jsem se tam pak třeba takový ty místnosti, jak jsou tam takový ty závěsy a taková ta růžová, jak je v tedletý s tím portálem. Tam, jak se jde po těch
kterých jsou tam takový ty dvě tyhle, tak tam jsem se zasek a pak, když mě to portne hned do toho skotepa, tak bych mohl dát asi za třeba za 3:10, no. Ok, každopádně já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, házejte like, odběr a u dalšího videa zase, čau.